Ahoj, vítejte u dalšího Ocelis videa. Tak Ty mám máš na na tebe mě? pár otázek. Povídej. A jaké používáte profily? Vyrábíme profily C a U. Profily vyrábíme v různých tloušťkách a různých šířkách. Co se šířek týče, tak vyrábíme od 75 mm po 160 mm a tloušťky materiálu používáme od 0,8 mm po 1,6 mm. Zpracováváme různé třídy oceli a různé povrchové úpravy. Jak je řešená statika? Statiku počítáme vždycky individuálně, na každý objekt počítáme statiku zvlášť. Statika se počítá podle eurokodu, to znamená, máme statiku podle evropské legislativy, takže náš klient nemusí mít obavu, že by mu někde něco nefungovalo, nedrželo, nestálo. Máte nějaké certifikace? Ano, naše firma je certifikovaný výrobce. Ten začátek s těma certifikátama začíná úplně u vlastně těch vstupních surovin, u jednotlivého plechu, který zpracováváme. Tam vždycky máme certifikáty o původu těch jednotlivých svitků, které zpracováváme, plus samozřejmě naše firma má certifikaci 1090, to znamená, že můžeme zpracovávat vlastně ocel a můžeme ji dodávat na trh právě jako nosný prvek. Ke každé naší stavbě dodáváme prohlášení o vlastnostech. Můžu tenhle systém kombinovat s betonem nebo s těžkou ocelí? Dá se kombinovat tento systém s betonem a s těžkou ocelí, někdy se té těžké oceli neumíme vyhnout, to znamená, některé prvky v rámci toho návrhu navrhujeme z klasické silnostěnné oceli, ať už se jedná o jekly, profily, nebo to kombinujeme třeba s betonem. Řešíme takhle třeba bytový dům, který je polozapuštěný ve svahu, tam ty konstrukce jsou pod úrovní terénu, jsou betonové. Zbytek nahoru je potom kombinace té tenkostěnné oceli a té silnostěnné. Jak je řešena požární odolnost? Požární odolnost je řešena vždycky záklopem, to znamená, naše konstrukce se musí zaklápět. Zaklápí se podle toho sadrovlaknitýma deskama nebo sadrokartonovýma deskama. Podle požadované odolnosti se vlastně jednotlivé desky vrství. My máme poměrně úzkou spolupráci se skupinou Saint-Gobain, to znamená, na všechny naše konstrukce umíme dodat potřebný požární certifikát v potřebné požární odolnosti. Jak, já nevím, REI 30 až po REI 90 podle požadavku klienta. Jaké jsou možnosti modulárních staveb? Umíme z toho vyrábět i moduly, umíme vyrábět stěny. Dají se objednat vlastně jednotlivé stěny, z těch stěn se dá poskládat stavba, nebo nově umíme dodávat vlastně i moduly, to znamená, umíme z oceli se skládat bloky, které potom na sebe umí navazovat a takhle se dá stavět nějaká modulární výstavba. Jak se řeší prostupy pro elektro a TZB? Prostupy pro elektro my umíme vyrobit vlastně v rámci 3D návrhu, umíme ty prostupy automaticky vlastně děrovat už do těch samotných profilů. Já třeba u nosných stěn tohleto nedoporučuju, protože tím vzniká problém při vlastně řešení parozábrany. Doporučuji vždycky použít předstěnu, ale když se dělají vlastně vnitřní nosné stěny, tak všechny tyhle stěny máme hezky předděrované. Dá se tam lemová gumička, dá se krásně protahovat cokoliv od trubky přes elektroinstalaci. Jsou nějaké limity systému? Systém limity má je úplně stejně, jako je má jakýkoliv jiný systém, ať už se jedná o dřevo, cihlu nebo beton. My v tuto chvíli jsme limitováni rozponem zhruba 10 metrů v interiérech, 8 metrů ve volném jakoby prostoru, kde jsme namáháni sněhem a větrem. To je aktuální limit. Aktuálně jsme limitováni ne ani tak jakoby tím materiálem, jako je ocel, ale jsme limitováni strojně. Na našem strojním zařízení jsme schopni vyrobit stavby, které jsou zhruba 4 až 5patrové výškové. To znamená, umíme vyrobit 4patrový dům, aktuálně to teďka zkoušíme. Máme vlastní developerský projekt, kde ten bytový dům budeme realizovat z našeho systému a určitě v dalších videích se k němu budeme vracet a budeme mít nějaké ukázky ze stavby. Napadá tě ještě něco, co bys dodal? Něco zajímavého, důležitého? Jak jeden cihelný konkurent říká, lidé jděte, my říkáme, lidé skládejte. Tak jo, já ti děkuju. Já děkuji, budu se těšit do dalšího videa a jedině Ocelis.